Upozornění, video v žádném případě neslouží jako posměch nebo urážka na určitou osobu. Žmurk žmurk, premiér Petr Fiala přednesl na nový rok 2022 projev k občanům České republiky. Zmínil nebezpečí, která republiku letos čekají, ale také výzvy, kterými se chce se svou vládou zabývat. Můžu vám jen říct, že tento člověk se mi velice hnusí a kdykoliv ho vidím na českých obrazovkách, je mi opravdu zle. A musím si vzít kinedril, jako při jízdě autobusem. Dámy a pánové, já vám přináším video a moje vyjádření k včerejšímu projevu pana Petra Fialy. Pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku. A začínáme. Tohle bude totiž velký humus. Mé jméno je Frajer. Jak už jsem zde řekl, k panu Fialovi nechovám žádný respekt ani celkově k této vládě, protože dle mého názoru vyhrála velkým podvodem jen proto, aby vyhrála nad Andrejem Babišem, tedy nad stranou ANO. Za mě velice, ale velice ubohý krok, a jelikož jsme demokratická republika, díky bohu, a veřejně můžete projevit své názory bez ohledu na to, abyste byli nějakým způsobem trestně stíhaní, si v tomto videu můžu na adresu pana Fialy říct, co chci, a nikdo s tím nic bohužel neudělá. Ti takzvaní, jak bychom řekli z Harryho Potrovského hlediska, přivrženci této strany a těchto lidí, pokládám za individua, která neví, co se děje, protože ten, kdo házel volební lístek se jménem Petra Fialy do těch schránek, musel být buďto na drogách, pod napilém stavu, nebo na úkor Mariánky. Samozřejmě si myslím, že tito lidé se vůbec k vládě neměli co dostat a za mě tohle byla jedna z největších chyb, které se mohla Česká republika jako taková dostat do problému. Jako ta chyba je velice fatální, protože přesně v den, kdy tato vláda začala fungovat, všechno šlo totálně do kytek. Já se budu snažit být v tomhle videu velice korektní vůči YouTube, protože chci tady to svoje vyjádření vyjádřit opravdu, ale opravdu s velikou upřímností, bez nějakého většího editu a podobně. Takže prosím, berte na vědomí, že toto je opravdu velké, ale velké vyjádření k této situaci jako takové. Co se týče samozřejmě pomoci České republiky Ukrajině, tak to tady asi nebudu ani vůbec rozvádět, protože je to totální kravina a blbost první třídy. Samozřejmě i když to dojde každému blbcovi, tak jak jde vidět, tak i ten největší blbec se bohužel v tomhle asi úplně nevyzná a proto to dopadlo, jak to dopadlo. Pomoc Ukrajině je sice velkorysý krok, ale zároveň velice nedomyslený, protože jestli si někdo myslí, že nám to Ukrajina vrátí, tak jste pěkně na omylu, maximálně si znepřátelíme Putina. No a tady v tomto případě máme takový mezičlánek, který bych chtěl samozřejmě jenom rychle vysvětlit. Já nejsem na straně Putina ani náhodou, ale jsem za to, aby se ty stavy, nebo respektive vztahy, udrželi, co se týče prostě cen plynu a pohonných hmot, protože nezlobte se na mě, ale za liter platit 50 korun je opravdu, ale opravdu to je absurdita první třídy. Navíc jsme jediná země, která nezrušila DPHčku, maximálně o korunu 50 snížila daň z přidané hodnoty u nafty. Kurva, na co to je, když stejně ta nafta se zdraží přes noc o to korunu 50, takže ta sleva tam reálně vůbec není. Ale to jsem jenom odbočil. Nicméně k té samotné podpoře Ukrajině. Proč jsem nesouhlasil už od začátku tady s tímto? No to je úplně jednoduché, protože nikdo nezná Ukrajince lépe jako moji známí, kteří jezdili 10 let po Rusku kamiony, takže tam doslova vyrůstali, by se dalo říct, dospívali, nebo já nevím, jak bych to měl rozvést, omlouvám se, ale prostě jsem tak rozhořčen, že budu volit někde i trošičku bizární slova. Nicméně, co chci říct, je to, že Ukrajinci jsou velice tvrdá povaha, ale hlavně nevyspytatelná, což se dá říct dokonce i u samotného Putina. No a abych to uvedl na pravou míru, to, že jsme jako jediná země takto pomohli Ukrajině, samozřejmě nenese zlato, nýbrž jenom se Fialka veze na bílém koni, ale to, co se stane nám, obyčejným lidem, už ho absolutně nezajímá. Hashtag, jako by ho to vůbec nikdy zajímal. Každopádně, já si myslím, že pan Fiala by měl být okamžitě sesazen a celá ta jeho vláda by měla jít prostě ke zdi. Jako nezlobte se na mě, ale místo, aby tato republika jako nějakým způsobem prosperovala, aby byla soběstačná, tak místo toho jde totálně do chyták a jde to
prostě vidět. Jako nezlobte se na mě, ale abych si koupil dvě polívky v sáčku, jedny nudle a k tomu dva rohlíky a zaplatil 120 korun v obchodě, jako kdyby můj plat činil nějakých 70 až 80 tisíc korun měsíčně, tak si vůbec stěžovat nebudu, pro mě by to bylo ještě levný. Ale vzhledem k tomu, že mám fakt nízký plat, jo, a to ještě jsem, jakože dělám jenom prostě brigádně a za normálních okolností plat nemám, tak já prostě nevím, živím auto, jo, protože jakožto student ho prostě potřebuju k přepravě do školy, protože jinak se tam nemohu dostat, protože vláda byla tak super, že nám zničila dokonce i spoje, takže děkuji moc, tak prostě to nejde jinak. A vzhledem k rostoucím cenám je tohle opravdu, ale opravdu, ale opravdu špatné. Co se týče Fialy jako takového a toho proslovu, tak kopat nohama kolem sebe umí každý vid tady. To si asi tady nemusíme vůbec nějakým způsobem říkat. Ale myslím si, že by bylo fér uvést na pravou míru a říct před těma všema, že seš prostě debil, který absolutně nemá ve vládě co dělat. Ale jelikož ty umíš jenom kopat nožičkama kolem sebe, tak maximálně špiníš Babiše minulou vládu a to, že za to může válka. Co je ale úplný paradox a úplná kravinka je to, že pak následně mluvíš úplně opačně, jako by si nějak cvaknul v obličeji, že a jo, to jsem vlastně říct vůbec neměl. No každopádně Fialko, já ti to řeknu asi jednoduše, ty a ta vaše vláda Pekarová a spol. Vy jste se vůbec k vládě neměli dostat, protože vy jste ti, co nás dávají do té záhuby, co nás tam prostě řídí o velkým stylem. Hlavně, že vy si mastíte kapsy, ale to, že my obyčejní lidé tady za chvilku budeme na ulicích škemrat plesnivý chleba, to už vás absolutně, ale absolutně nezajímá. A věřte mi, že tohle je jedna z věcí, která by vás velice zajímat měla, protože první půjdou na dračky samoživitelky, poté důchodci, následně mladí lidé bez zaměstnání a úplně ve finále lidé, kteří doteďka vydělávali a živořili jakž takž, tak ti půjdou do kytek jako poslední. A co se mohlo stát úplně z ekonomického hlediska jako nejhorší bod tady tohoto všeho, je, když vymizí střední třída. Co to je střední třída? Velice zajímavá otázka. Vždycky byla nízká, střední a vysoká třída. Ta nízká byli chudí, střední byli takoví, co byli prostě, že se měli dobře, ale neměli se ani vůbec špatně. No a pak byla ta vysoká, což byli hlavně ti bohatí. No a když střední třída vymizí, tak jsou jenom chudí a bohatí. A toto v tuto chvíli se děje. Ta střední třída mizí a to je velice, ale velice špatně. My potřebujeme zachovat tuto třídu, aby mohla ekonomika České republiky fungovat velice normálně. Jenže tady pak je ještě takový ten další problém jménem inflace. Inflace je znehodnocování české koruny a teď dočasně díky České národní bance, která absolutně nezvažovala žádné kroky ani předtím, ani teď, ani možná v budoucnu, to dopadlo tak, že prostě jsme v prdeli. Jsme v prdeli a to říkám jako upřímně tak, jak to je. Takže jestli si někdo z vás myslí, že to, co teďka zažíváte, je nějaký průser, tak si počkejte na podzim a možná jaro příštího roku. To teprve bude něco, protože věřte mi nebo ne, vláda se s tímhletím vůbec mazlit nebude a jak Fiala ve svém projevu uvedl, ty problémy prostě budou vznikat nadále a mě nebudou stíhat řešit, protože udělat pruser umí každý debil, ale napravit ho, to už je nadlidská věc. Nechte to radši na bohově, tady jsme ty atomovky a máme klid. Jako za mě prostě Fialka, jeho projev, absurdita, to ve školce si myslím, že to vyjádření těch malých dětí je lepší než ta jeho a hnusí se mi celkově jeho pohled. Na něj. On vždycky, když je v televizi, tak se mi chce plejt a jak říkám, musím si dát kinedrill, abych to sledování televize vůbec rozchodil. Takže to takhle krátce k tomu a vyjádření k Fialovi a jeho vládě jako takové. Takže dámy a pánové, tohle je konec dnešního videa. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ano, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. Napište mi taky do druhého komentáře, jaký je váš názor na Fialův projev, jak tuhle celou věc vidíte a jak vidíte tuto vládu za tu dobu, jak funguje, co si o ní myslíte a podobně. No ani na ferovku to tam napište, mě ty názory velice zajímají, protože poté si můžeme klidně udělat reakční video na vaše názory, takže je dost možné, že se objevíte v dalším videu i vy. Každopádně já se v tuto chvíli s vámi loučím, mějte se, pevné nervy a hlavně ve zdraví. Čus.